Nazdárek párek! Čauky! Pozor, pozor! Tenhle ten díl je pro nadšené cukráře. Je, já sladký úplně miluju. Nejvíce asi cupcakey. Ty já miluju taky a v nové stavebnici Lego Friends soutěž pečení si můžeme uspořádat velkou cukrářskou soutěž. To zní báječně. Tak jdeme na to! V této boží stavebnici najdete úplně vše, co potřebujete na uspořádání mega cukrářské soutěže. Je, tady je třeba kamera a světla, jako jsou u nás ve studiu. Dokonce si můžete postavit svoji cukrářku podle vlastní fantazie. A můžete tam najít spousta dobrot, které jim můžete pomoct upéct. Tak jdeme to rozbalit! Jo! Má strán. Počkej, tady? 101. A to už je hotová, takže jakoby 100. Niky, jak tady vidím, tak máš rozbalit jedničku, tak jdeme na věc. A já jdu stavit kuchařku. A já mezi tím postavím kameru. A mám postavenou kuchařku. A to určitě dostanu já. No to ne, to si jenom myslíš. Já dostanu, tak jdeme radši na pitlík číslo 2. Já. Mlíčko si dávám každé ráno. Thank you.
si jednu cukrářskou soutěž uspořádali. Super nápad! Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás u cukrářské show Lolly Baking. Dnes proti sobě nastoupí David a Stephanie. Už od začátku soutěž nabírá plné obrátky a obě postavičky musí upít 5 krásných cupcakeů. To jsem zvědavá, jestli to zvládnou. Můj cukrář je jasný favorit, jelikož to není jeho první pohár na kontě. A jdeme do finále. 3, 2, 1, konec! Jo, stihl jsem to všechno, jo! A kdo vlastně vyhrál pohár? To rozhodnete vy. Hlasovat můžete na Instagramu, na storíčku, které jsme teďka právě vydali. A to není všechno. Máme tu pro vás soutěž o 5 těchto úžasných stavebnic. Stačí nám napsat, jaký je váš oblíbený dezert. Pište nám na Instagramu do komentářů k soutěžní fotce z tohoto Lollyboxingu. Výherce vyhlásíme 15.5. na našem Instagramu Lollybobsoficiál. Tak to je fakt paráda. Z toho mám úplně chutě na něco moc sladkýho. Já taky, s tímhle bych si mohla hrát pořád a furt vymýšlet nové a nové příběhy. Tak to máš pravdu, tak hurá do pečení! U dalšího videa čus!